Zdarec lidi, tady Buba, já vás je musím od novýho videa, v dnešním videu zareagujeme na videjko od Lišáka, Vláďa Lea novou holku rande na slepo V, Jakub Angel. Já to znalý z toho videjko samozřejmě neviděl, takže dejte like od srdečkem, no a pojďme na to, když tak originální video máte dole v popisu. Kamo, ty vypadáš už na odchodu, mě se tam vůbec nechce. Kamo, to začíná být real, veď? Počkej, dochází, že tady to může být sranda, abych to šel. Hrdina a teďka tady poslední půl hodiny sedí takhle. Ty kamo, nic tam vůbec nechce. Protože když jsem viděl ty vole, jako co jsem pak dělal, já tak by došlo. Já jsem vlastně v prdeli. Kamo, já bych tam šel nahrát, to může být hrozná sranda. Nový Fortnite tanec? You can see this? A mají to hezky udělaný, mají to hezky udělaný, víc kamer, jo. To není prdel, co? Kamo, jsem tobou vlastně měl nějaký hezký holky. S kterýma potom reálně třeba by mohli jít na rande. Už tam jsou. OK, první kolo. Podle bot, jo? Já okamžitě vidím podpadky a beru vpravo. Kámo, podle podpadku, mně se třeba nejvíc líbí ty nightboty asi. Takže čau kočky, vítám vás tady na Blind Date, jsem rád, že jste tady, určitě rád, že jste tady já. Podle těch bot bych vybral tuhle stu, kámo, ta bude mít dobrý outfit. Buď tato, ty kaloty a ty boty, kámo, takové oblečení nosí fakt hezký holky. Řekněte mi, jak se máte, jednička, řekne, jak se má. Já se mám skvěle, když tě slyším. Oh baby, máte go, hlas. Tak se mi to líbí, co dvojka? Úplně si to užívám zatím. Ty jo, holky, užíváme všichni, co Forrest Gump boty, to poznám, jak se vede. Tak to jo, bylo. Jo, dobrý, všecko. OK, čtyřka. Tak. Skvěle, ale jsem z tebe nervózní trošku. Jo, já jsem nervózní trošku z vás, ale můžem si vyměnit prostě pozitivní energii. Co pětka? Perfektní. OK, kámo, podle hlasu bych řekl, že jednička, dvojka a pětka budou pěkný. A samozřejmě nic proti. Každá holka je hezká, jo, jenom jakože můj styl, třeba můj styl, takhle to řeknu, pardon. Že to je fakt fantázia tady to. Je to čistá fantázia, ježiš. Prostě, jak to znáte. Dobře, holky, ale musíme se nějak takhle poznat, je to prostě slepé rande, takže se musíme poznat co a jak. Takže jednička, jak by měl vypadat vysněný kluk? Vysněný kluk? Yes. Tak měl by mít charakter určitě. Mm-hmm. Oh shit, to jsi správně dneska. Nádherný hlas. Jo, tak to jsem ráda. Taky to řekl, taky to řekl Lišák, že má nádherný hlas. Kámo, mně se taky líbí ten hlas. Hmm. A měl by to být můj kámoš. OK, ale dobře, to je to. Řekla bys někdy k svýmu klukovi kámo nebo bro? No, anebo třeba, to je taková velká věc. Řekla bys někdy svýmu klukovi jako bro, kámo, borče? To asi. To bro. Je divný, borče taky, ale kámo, jakoby, já nevím, to možná, že jsem měl divný vztah, ale mi to třeba kámoška, holka říkala, že jo, samozřejmě jsem chtěl říct. OK, co dvojka? Já mám ráda, když má hezký charakter a je takový navenek drsňák, ale vevnitř má ten sweet spot pro mě. Kámo, dvojka, už jsem se zamiloval, už nemusí nic víc říkat, prostě otevřete oponu, beru jí, kámo. Taký spolehlivý, mám to ráda, když je upřímný a to hodně dobře komunikuje. Já. To jsem přesně já, baby. Protože si myslím, že ve vztahu ta komunikace je určitě to nejdůležitější. Ty jo, myslím, že jsi tady baby správně dneska. Tak to mám radost. OK, co trojka? Já mám ráda, když má muž jako charisma nějaký určitý a nějakou osobnost dobrou. Ale ani nezáleží na tom, jak moc vypadá. To je true, kámo, tohle to. Reálně holky si do vás dokážu zamilovat i mimo to, jak vypadáte. Mně to tak přijde, protože, kámo, pojďte se na mě. Já bych nečekal, že do mě se někdy nějaká holka zabouchne. No a bylo jich moc. Ale to nevadí, pár jich bylo. Ty jsi skoupila sama? Jinak, celkem zaujaly ty boty, to jsi skoupila jako sama, nebo jak tě to napadlo? Tyhle ty jak jsi dal ten dis, chudák, a zase jde ty jsou na boty. Ty jo, to jsou prostě klasiky, tím neurazíš nikdy v životě. OK, co čtyřka, jdeme na to. Tak aby byl hodný, upřímný, aby mi naslouchal, aby měl taky nějaký to charisma a prostě to, co říkali holky, taky s tím souhlasím. Co když ten kluk občas jde na pivko, si radšil? To není žádný problém, tak ne? Tak to v pohodě, no. Za mě. Ještě aby jo. Když se vrátí po dvou dnech. No tak to úplně v pohodě není. Jako měl by ti rád aspoň vědět, hlasím jo, to tady jo. Na privátu. Aspoň jakoby napsat, no. OK, to je v pohodě. Co pětka? Já mám ráda vysoký kluky, vtipný, dobrý charakter. To mi asi stačí. OK. A tak co je vysoký kluk? Já mám třeba 178 centiáků, takže je to dost? To mi to líbí, no holky. Řekněte, jste psi nebo kočky? Teď je důležitá otázka, je to pro mě velmi důležitý. Očividně víte, proč se na to ptám. Tam psi nebo kočky? A on má sám psa, mimochodem, Vláďa. Já určitě psi. OK, tak dvojka třeba? Já určitě taky psi. Trojka? Ne. Já oboje, já nemám nic mezi. Kamu, dvoj, myslel jsem, že to bude. Kočky, protože mají svoje a psi, protože mají taky svoje. Trojku mu tam necháme, vyhodíme tu, kterou bude se mu líbit. OK, čtyřka. Psi. Yes, pětka. Psi. A když se řekne zlatý retriever, tak si řeknete co? Vláďa. Ty vole. Hej, kočky, asi věděli jsi. Pletete hlavu, já už se tady úplně motám. Asi ať už vybírá, ne? Ještě? Poslední otázka a vybereš jednu. Dobře. Hele, co je největší red flag u kluka, jako si řeknete, to je fakt dilino, toho to ne. To mě zajímá. Machírek. Machírek? Mhm.
Oh shit. Takže to je prostě jako, když přijde jako frajer, takže to je špatně. No jako musí to být přirozený, jako když má charakter a je to frajer, tak to je rozdíl, že jo? Ale když přijde jako frajírek, jakože nastoupí její kočko. Jo, to je na prd, no, to nesnáším. Takže machr, nemá ráda prostě machrování. Jo, jo, jakože třeba přijde a prý, hele, mám novou Audinu, jako tak ty jo, to ne. Jo, tak s tím divíš kam. No. Co? Okay. Však to, když to koupí zase, tak v čem je problém? Jakože, no, horší, když mu to koupí rodiče a přijde, že hele, mám novou, jo, jako chápu asi ten point, ale... Tak. Ok, tak co třeba si myslí dvojka? Jako red flag vnímám, když se chová jinak u svých kamarádů a potom se mnou. Wow, tohle má hodně, ale kamo, to je těžký, jakoby. Jakože prostě, že jako s tebou jako ťuťu ňuňu, takový retriever a s kámošema, koukejte na tu hou. No a jako když mi řekne moje jo. stará nebo moje mladá, tak to jako hodně nemám ráda. Jo, to je napřed, napřed. No. Se líbí, jak stojí ty holka cute, ty nohy k sobě, tak to je úplně stydlivá. Ale buchta je v pohodě. Dobře, tak asi ne. Co trojka? Já nemám ráda, když se kluk uráží. Jako uráčí nebo no uráží? No prostě urážlivý lidi, jakože urážlivý. Má divnej hlas takový. Trojka. Jo, trošku. Prostě, když se nemůžeš ani udělat vtípek. Ona je možná v píči z toho, jak jí zahitoval ty boty. Když z toho ten člověk zhrozený. Urážení, to je námovno, baby. To je naprosto. Prostě není pak sranda, když nemůžeš dělat vtípečky. Čtyřka. Holky mi vyfoukly moji odpověď. Ale taky, když je třeba až moc náladovej, tak to mě taky vadí. Řekni čtyřce, že no jo, no. Myslí, že má ráda techno. Tady vidíte, co je red flag. Zdá se mi to, nebo cítím z tebe technařku? Ne. Škoda. Škoda, nevadí. Pětka? Já nemám ráda, když je kluk příliš povrchní a potom ve vztahu, když jako holce něco zakazuje, že nemůže chodit tam s kamarádkama a podobně. Můžeš chodit ty s kamarádkama? A já s kamarádkama chodit můžu? No. Dívej, to je to samo podpásovka. Když se nezakazuješ ani své přítelkyně, tak proč ne? Takže jsi vlastně povrchní i ty? Pokud. Ne, ty jsi dobrá, prosím, ne. Dělej. Ne. Takže, ježiš, ne. Mám trošku pocit, že jsme oba dva povrchní. Kámo, tak to je hnusný. Ježiši, tak to je, ale kámo, ty hadi za tou oponou, jak tam někde říkají, že jsem pokojíčku něco do sluchátka, to se jim to kecá, co? A jsem to jsou to zasmál, no, jakože, jo, dobře, holky, takže teď je důležitý rozstřel, ano. Teď je to pro mě jako velmi důležitý, protože budu si muset vybrat. Dobře. Kámo, dvojku ne. Řekněte dvojku mi, ne, chci, tak vaše nejoblíbenější jídlo a nehledě na to, co to je. Neříkejte to, co bych měl já rád. Řekněte mi, co vy máte rádi a podle toho musím vybrat. Takže od jedničky, prosím, dvojka pět, řízek. Jedem. Smažák s hranolkama. Ok, jednička, cool. Dobrý. Shit, ok. Já jmenuji svíčkovou. Oh, to je přesně můj okay. Ty, ne, kámo, to je ještě lepší. Jo, asi vietnamské jídlo jako celkově. Bumborambo. Ale vyráno, trojku ven. Ale trojku bych si poslal taky. No. Jo, no, kámo, okay. Sorry, to bychom pak si nesedli. Carbonara. Ty vole. A jaký dobrý výběr, až na tu trojku. Já rada meka. Ty vole. Tak to je poděl, ok. Je to na tobě, můžeš vyhodit koho chceš. Ok. Hele, bohužel budu muset trojka? Dát trošku... mě to láme srdce, se mi zlomilo do pytle. Vypadá trojka, tyjo. Ok, dobře. Já moc nemám rád tu Asii, takže musím trojku. Je mi to, láme mi to srdce. Uka, ukaž vám. Promiň. Až vyjde před tu plentu, tak se jí vysměj. To ne, snad ne. Ne, to ne. Vysměj se jí. Ne. Co to bylo? Ježiši, tak to bylo, tak to bylo cringe. Ahoj, jak se vede. Ale je pěkná. Hej, nezlob se na mě, baby. Zlobí se? Ne, jsem to. Fakt, okej. Ale sluší ti to vypadat hezky. Fajn. Tak jo. Okej. Ale sluší, že vypadá hezky, no. Tak jo, čau. Pohodě, promiň. Promiň. Je to skvělé. No, to je skvělý kerek, tohle je fakt big je up. Je to prostě skvělý ten život, jak to říct. Já jsem říkal, já budu píči. Ach jo, dobře holky, tady další kolo, prosím plentaře. Plentař. Kámo, vedeš si skvěle, skvělý. Holky, jste nervózní trošku. Mě to úplně žlečný z něřek, by taky jo, tak to je dobrý. Tyhle ta... Chcete šukat? Ne, to ne. No, no. Ty vole, tak ta dvojka je totální, o můj... Ježiši Kriste, kamo, kdo se sakra oblíká takhle, ukažte to. Round two. Takže, zeptáš se jí, je tady jedna taková věc, co bych vám chtěl říct, a to je, že holky v minulosti si stěžovaly, že mám strašně velký péro, může to být problém? Kamo, reálně, jako jednička outfitem nevypadá pro mě, ale dvojka, trojka, čtyřka asi jo, jinak, jak se vás zeptat na tu otázku? A hned tím začni, a chtěj tu otázku trošku rozumět. Ne, to neříkej. Dobře, prostě. Řešili jsme teď s klukama takovou jako nepříjemnou věc, a to je ta, že... Okamžitě to řekni. Když je kluk, jo, a prostě... Já mám velký péro. Ježíši Maria, prostě řeknu to na rovinu, prostě, když má kluk prostě velké přirození, je to velký problém nebo ne? To mám odpovídat já teď?
jako můžete, prostě, já mám s tím totiž problémy, takže mi řekněte, jestli, co si o tom myslí jednička. Asi by se s tím dalo poradit. To je za otázku, prostě proč tam dát? Úplně v pohodě za mě, já nevím, tak podle toho, jak velký. Obrovský. Asi jsem. OK. Řekni, já mám totiž fakt velký péro. Asi jsem s tím ještě neměla. Jako fakt nějaký dělopuch, ty vole. Ty vole. Bro, co to zagrát? Co znamená velký dělobuch? Já to nedokážu ani popsat, podle mě. Tak mi řekněte na centimetry, já, co znamená. Já nevím, třeba. Půl metru. Co? 19. Půl metru, řekl 19. To už jsou jako dělobuchy, ne? Já nevím, co to je, jako ne, že bych to já měřil, jo, jako, ale dobře, tak řeknu 50 cm, už je šílený. No tak to, a to asi ne. OK, dvojka. 50 cm by byla asi jako polovina mě. Já bych se toho taky bál. Co si říká třeba trojka? No, jako asi taky v pohodě, pokud to zvládnu. Zvládnu. Pohodě, kočky, a čtyřka si myslí co? Jako 50 cm, tak to nevím. Co vlastně, to máme všichni stejný, naprosto stejný problém, fakt jako to je fakt šílený, takže... Tak dobře, další kolo otázek. Takže, co je pro vás, nebo nejdelší vztahy, co jste v životě měli? 3 roky. No. OK, to je dost. Jenom, kam chudák dvojka, to měla by se najít někoho, jako jsem já bych si měl celý život. Už jenom kvůli těm kalhot, oh můj bože, jako ten outfit je fakt jako, že... jako sorry hoši, ale podle outfitu mám instant vybráno třeba, tu dvojku, kámo, ty boty a ty kaloty, tak to je hodně dobrý. Rok a čtvrt, 3,5. Shit, to není jak dlouho. No. Chceš vidět jejich ruce, každý se pořádně detailně prozkoumáš ruce, že seš prostě ujetej trochu na ruce. OK, holky, důležitý je, jako tyhle, dneska těchhle vztahů, to je naprosto jako v pohodě. Jste z toho ještě zlomený po pořadě? Ne. Ne, už ne. Okamžitě to udělej. Už určitě ne. Každopádně tady koukám. Můžete jenom jít... Jak kokta? Jít k té plentě a ukázat ruce a tak je otáčet, abych jako věděl, o co jde. O co jde? Trojice ty ruce polib. No, takže to je to. Dobrý, super. No, tak. Ne, musíš šáhni na to. Ty vole, kámo chudák Vláďa. Dobrý, super, všechno, ne. Kámo chudák, ale musíš to zvládat. Všechno je jak má. Takže dobře. Otočka. Jo, jinak, každopádně, holky, důležitý je se teď otočit po pořadě o 360. Takže jednička 360. Ne, jako jojo, ale prostě jako... Jako jenom jsem si podělal, jestli vzadu má taky tak hezký kaloty, že jo, samozřejmě. Jak to myslím, takhle. Je, v pořádku. Okay. Dobře, díky. Dvojka. Pohodička. Trojka, já nevím, jak mám na to reagovat, jako mám říct, tyhle top, nebo já nevím, jako. A čtyřka. Nic. To je trošku cheat code, ale nevadí. No. OK, pohodě. Takže, důvod vlastně toho rozchodu byl jaký u jedničky třeba? Už to dál nešlo, bavíme se prostě do dneška. Red flag, to ne, time out. Každý jsme si šli svojí cestou, no jako normálně se dostává. A u dvojky? Každý jsme asi očekávali od toho vztahu něco jiného a ty city nebyly úplně u každého stejné. Ježiši. Ne, ale to chápu, to je prostě, to je... Podle mě kam on i nechtěl, to tak znělo minimálně. Výborně. Nechci to. Se sex na prvním rande. Poslední otázka od nás je v pohodě sex na prvním rande. Co trojka? Přestal mě milovat a to bylo jediný, co mě řekl. Fko. Lehni si na zem rovně, prostě natáhni se, lehni si rovně na zem. Jo, a čtyřka si myslí co? My jsme se rozešli v dobrém. A koukej do stropu. Prostě jsme si přestali rozumět, takže v pohodě. Natáhni nohy. Kamo, proč ti máš jak v čilu rozchody a já, vždycky, když kámo se s někým rozhodí, tak to je na ostří nože? Jo, OK, dobře. Takže a další věc je to, že dneska lidi jako všechno skáčou jako rovnou, jako na rovinu. Je dobrý sex na prvním rande nebo ne? A proč ne. U toho? Ne, jo, to je taky, je to blbost. Protože pak už si nemáte co nabídnout. Co si myslí dvojka? Nevím, nepraktikovala jsem, asi spíš ne. Jo, to mi by zajímalo, kolik jim je těm holkám, protože to zní tak, že všem je tak kolem 20, třeba bych řekl. Dobře, co si říká taková trojka? Taky ne. OK, a čtyřka? Není to vhodný. Jednu vyhoď. OK, takže teď musíte říct číslo od 1 do 10. Ne. Na základě toho vás vyhodím, takže... Vyhodí dvojku. Ne, dvojku ne! Prosím, proč dvojku, kámo? Já tu bych tam zrovna. Já jako nevím, jak vypáš, ale podle outfitu je fakt jako, to že... To teda dělám rozumně. Takže 1 až 10 od jedničky teď. 7. OK. 2. 3. 8. OK, dvojka pryč. Promiň. Ne, proč? Kámo, jak vypadá, ukáž. promiň, musí dvojku vyhodit, promiň. Ukáž. Promiň. Ukáž jí.
Pohodě. A jo, je pěkná, slyším. Všechno super, jsi perfektní kočka. Fakt, kdyby bylo na mě, tak... A má dobrý ok. Byl spolu, jako... A teda upřímně čekal jsem, že bude vypadat... No, i kdy... Jo, čekal jsem, že bude vypadat trošku jinak. Ten třeba... Tak k ní jsem viděl úplně jiný obličej, ale... Já taky, kámo, že? Je, no, je pěkná. Jo, jako je pěkná. A čas fakt taky jsem, úplně obličej, úplně řekni to, jo, řekni, jsem, je to pěkný kůl. Je fakt hezký. Je to pěkný kotě. Tak jo, díky moc, pak se vidíme. Tak jo, no, pak se vidíme, co? Musím se otočit, další kolo otevírání plenty. Plentář, prosím. Budeš si chtět vyzkoušet jejich angličtinu, takže dáte pár konverzací v angličtině. Round 3. Dvojka. Kámo, kde se to tam vzalo? Teďka se to tady dramaticky mění. Vypadá ostřednička. No. Aha, tak ta dvojka byl docela asi Photoshop, nebo nevím, to vůbec nebude. OK, holky, dobře, to mi trošku zarazilo, ale jako to je život. Dobře, měli byste mi říct angličtině, jak se dneska máte, takže jednička. Jak se dneska mám? Jo, anglicky. Fine. Okay, I'm fine. Ty s nima taky mluv anglicky, ale. And two, please, tell me, how are you today? Kámo, to je hrozná angličtina. And two, and... I'm good. Vyřadíme mu teďka jedno. On bude mít rád tu veprostřed. Tak která se mu bude líbit, tak pošle pryč. Kámo, to jsou hadi. Jeno. And three, please. I'm pretty good. And what about you? I'm pregnant, řekla. Já jsem rozuměl, I'm pregnant. What? Ne, sorry. Sorry, mismatch. I said, what about you? I'm fine. Teď řekni, že mluvíš arabsky, že máš rád jazyky, umíš arabsky a vymysli si nějakou arabštinu. Okej, okay. Umíte nějakým jako fakt ultra zahraničním jazykem? Chci jenom nadávat. Jako nadávat? Tyjo, tak to jste na správném místě. To jsme všichni tady. Kámo, řekni něco arabsky, nebo ti vyhodíme tu nejlepší. Já vím trošku arabsky, ale mám arabka. Jako ale lidi, on si prdel. Jako fakt, jako něco umím, ale řeknu vám to pak až při jako tom rozstřelu. Kámo, to je nuda, ježiš, ať to měl to dropnout hnedka. Dobře, holky, teď máme teď tady důležité jako kolo, že jo, to už je vlastně... Jedničky kolik benchuje? Co? On ty tady, bohužel asi prohrávám. Dobře, holky, takže něco teď. Co by měl ten kluk, jeho životní filozofie, jak by ten kluk měl vlastně vypadat? Co vás vlastně na tom kluku zaujíme? Dobře, jako vzhled, charisma a takhle, ale jaká by měla být jeho práce? Je to fuk nebo ne? V prvním případě je určitě důležité, aby pracoval, protože jsem se setkala se spoustou, co nepracujou a nechávají. A kolik jim je těm holkám by jako měl by být třeba víc sportovec nebo prostě nějaký, já nevím. On sám neví, co dal za otázku, je úplně v prdeli. Kancelářský člověk? Víc sportovec než kancelářský člověk. Až odpoví, tak se zeptej, kolik benchuješ. Tak, ale jo, tak to... jako ve finále je to jedno, jestli přinese peníze a bude spokojený se svojí prací, tak ať si dělá, co chce. OK, to zní dobře. A chodíš do fitka třeba taky? Prosím? Jako ona má snad jediná z nich tetování, mi přijde. Ty chodíš do fitka taky? Jo, jo, chodím. Kolik benchuješ? A benchuješ? Benchuju, ale já chodím teď 2 měsíce, takže... Takže to vidíš, že benchuje. Ještě nejsem fitness girl. Jo, vypadá dobře, jde vidět, že ten bench tam občas vyřadíš. Yes, takhle se mi to líbí. Co u dvojky, jak to je, jako, je tam nějaký jako... No je mi to asi jedno, může to být sportovec, influencer a taky, aby prostě přines nějaký ty peníze, ale jako když ho miluju, tak mi je to asi jedno, no. Ty moc nebenčuješ, viď? Jo, takže jako benching asi nic moc, co trojka? Čau, chudák, holka, jsi si dělá hrozou stranu, ty vole. Mně je za něj trapně. Mně je to asi jedno, dokud pracuje, vydělává si, tak je jedno, co dělá. Komu vyhodíme? Ty jo, holky, vy mi pletete hlavu, já vůbec nevím, co dělat. Zeptej se pak, kolik jim je. Škoda, že nejsme v Arábii. No, to by bylo jako první otázka. Čer, to by bylo dobrý, to by nebylo tak divný. Tady je to divný, za to vám lidi usekají. Co třeba říkáte na monogamní vztah, je to důležitý nebo ne? Monogamní vztah je hrozná kravina. Pro mě je to hrozná kravina. Jakože prostě, když máte jako ten vztah, jestli tam, jako preferujete otevřené vztahy nebo ne? Ne, já ne. Já taky ne. Co dvojka? Já taky ne. A trojka? Já už vůbec. Taky ne. Zeptej se na ten věk potom. No třeba mi řekněte, je to trošku nevhodné, mně je 27, kolik je vám? Zasním za to od jedničky. Mně je 25. Wow, dobrý. Dobrý, kdybych byl DiCaprio, tak to nefunguje už, ale. Víte, že ten vždycky DiCaprio vždycky ty holky v 25 jde dát pryč? Jo. Jo, tak teď... Už jsem out, no. Ještě 2 měsíce, ne? Já mám teda taky rád mladší maso. Jo, ještě dva měsíce, ne? Ještě jsem ratela. Já jsem vždycky jako na starší, ale jako jak se to mění, takže to mladší maso je lepší. Co třeba dvojka, co si myslí? Mně je 18. Fíha! 18, to je v pohodě. A co trojka? 25. OK, takže. Koho vyhodíme? Ty vole, tu napravo.
Trojku. Okay. Teď je to finální otázka, která vám zajistí druhé kolo. Trojka jde domů. Počkej, ještě se na něco zeptej. Dobře, kdybyste si měli zvolit nejlepší seriál všech dob na Netflixu, pojďte. Zajímavá otázka. Otázku. Něco a ti vyhodí hned po tom, co to odpoví. Můžete si jako vymyslet něco a já pak řeknu, že to znám. Třeba, ať je to úplně hrozný, víš, jakože... Ne, jako viděli jste tam třeba Peaky Blinders, jste viděli? Jo, ale to mě úplně... Nerozuměl jsem. Tak do třetí série, no. Jo, tak ono to není úplně pro každýho, no. Hmm. Ono je to trošku to, já nevím, ještě přemýš. Co máš ráda? Co máš ráda na svým mámě? Proto řekne, aby jdu. Kámo, proč ne? Ne, tak počkej. Máš dobrý vztah s rodičema. Teďka se zeptáš trojky. Máš dobrý vztah s rodičema a cokoliv odpoví, tak ji řekneš. Dobrý, tak děkuju, jdeš domů. OK, jinak bych se chtěl zeptat trojky, už to mám tady na mysli dlouho. Teď ona. Jaký máš tak s rodičema? S rodičema super. Tak běž domů. Ježíš, tak to rád slyším, tak končíš. Kámo. To je... Promiň. To je zlý. Kámo, když bych viděl, že to... Že to neříká ze svýho vlastního... Ježiši, ahoj. Ježiš, to je krásno. Že no? Nejde, zlob se, zlobí se. Ne, fakt, já bych se na sebe teď zlobil. A počkej, teď mi řekni důvod. Ona vůbec neví. Ona nerozumí. Jo, takže takhle, dobře, tak jo, pá. Aha, oni nevěděli, že to on jim to říká. Kávo, tak to bylo odporný. Jaký máš tak s rodičema? Dobrej, tak běž domů. Ta byla asi nejhezčí ze všech zatím. No. Ta byla nejhezčí tam jednoznačně. Ale ze všech kol. Jo. Ze všech kol? Takže, tak super, tak jsme tu všichni, každopádně dobře, je tady finálové kolo, finální rozstřel. Round 4. No pojď. Ukáž čum. OK, obě jsou hodně hezký. Je vidět, že dvojka je mladší. Já vedle, tak pravou je mladší. Jsi můžu točit? Čau kočky, čau, já jsem Vláďa, čau, jak se máte, OK holky, takže tohle je pro mě teď důležité, máme tady poslední takovou finální otázku, jo? Čím byste mě mohla vlastně jedna z vás obohatit nejvíc, takže začneme od jedničky a pak se přesuneme na dvojku. Určitě zábavou. OK, to zní fajn, to mám rád, dál. A dál? No přesně, musíš aspoň tři věci. Výborně vařím, takže fakt? Určitě kuchyň. Mm. To fitko třeba. To OK, to zní fajn, to jsem rád. Co třeba třetí? Tak, já tancuju, takže bych tě mohla něco naučit. Okay. Zeptej se tý mladší, ať udělá pro vás. Třeba umíš pro vás? Umím. Ukaž. Ukázala bys mi to? Tady? Jo, v tomhle? Hned. Bohužel, promiň. Bohužel, je to tak. Jakoby můžu to zkusit. Toho. Nemůžeš, Ježiš. Tak jenom zkus udělat jako třeba... Jo, jako takhle. To by bylo fajn. Ty vole! Já se šílim. To je fakt šílenec, ty vole. Pecka. Takže umíš prostě být vlastně na styku, to je dobrý. No jako doba jsem dělala, ale teďko tam jsou hip-hop. OK, takže hip-hop. Třeba máš nejstrašidelnější zážitek. Duchové a tak. Musí to být duchové? Musí to být duchové, úplně cokoliv. What the fuck? Musí to být nadpřirozený, ne? Musí to být něco šílenějšího, určitě ne, když vidíš bezďáka, že tě vystraší, tak nemůžu říct, co to je paranormální jev. Jakože takhle, takže... Říkala jsem před chlapem, který měl v ruce pistoli. Oh, to je hodně skvělý. Šest ráno je to nic moc, no. To chápu, co třeba tady. Já nevím. Týpek na pistoli? To je krutý. Řekni, že jsi extrémně vtipnej občas, jestli to jako může být problém, že jsi fakt jako, že tě všichni milujou. No, každopádně holky, tady ještě jeden takový, problém. Jestli nevadí, jsem extrémně vtipnej, jestli by vás to třeba nesralo po čase jako. Asi ne. No, to dobře. Všechno občas omrzí. Fakt? A já bych omrzel? To nevím, jak to mám vědět. To je vole dobrá odpověď, hodně taková jako, že uklidni se, jako. Tak protože to my musíme, že jo, taky jsem vtipná. Ale... Často lidi, no, jako, já to máme znam, to těžký. Je s chlapama i s holkama je to těžký. Záleží mi na tom, jestli je moje holka vtipná, takže potřebuji vtip od každý slyšet. Jo, takže dobře, hele, teď je důležitý pro mě, aby vlastně holka byla jako taky vtipná. Takže vlastně musíte mi říct něco vtipného. Nevím, něco takového. Však jako to mají vymyslet takhle z fleku. Můžete něco? To nejde takhle jako nuceně, to prostě musí přijít do samička. Trvej na tom. No dobře, tak něco takového zkuste vypálit něco. Asi ne, co? Ježiši Maria. To by jí vypálit, ale, já nevím. Jako ty se spíš vtipně, tak to je dobrý, jako. Stačí tak to. Třeba... Jak ve škole, no. Jo, no. Co se vám teď stalo nejvtipnějšího? Tak to je dobrý, jak mi to podáte, tak to jde taky. Krom té zbraně, tam moc vtipná není. To není vtipný. To ne, no. Ne? To je cringe, fuj. Oni tam nechtějí být. Dobře, nevadí. Můžete mi třeba říct,
Co máte, jak vypadá ideální rande? To je dobrý. Jak jsi to pochválil, to je dobrý. Pro mě je ideální rande, když ho vymyslí chlap. Hmm. Dosavec jsem to vymýšlela, já je to taková nuda už. Je to taková submisivita. Tak a jsem ráda, jako když to vymyslí, protože vidím, že v tom má jako nějakou práci taky. A já jsem pro všechno, hlavně pro něco, co jako neznám. No. Já bych tě vzal do... Kam? Ústí. Já bych tě třeba... nějakou šílenou věc úplně. No, tak takže kdybych tě vzal na první rande do Ústí, je to v pohodě? To je šílené. Jako zasněju se, no. Co třeba ty, jak vypadá ideální rande? Kdybych ho měla vymyslet já, tak klidně tady v Praze třeba na nějaký lodi, až se bude smívat. Oh. Řekni, že nesnášíš lodě. To je moc ne, chudá. Já třeba měl strejdu a ten se utopil v lodi, takže já to fakt nesnáším. V lodi? Co? Ne, já fakt vidím loď a jako že loď. Chudák bol. Na loď nikdy nemůžem, to nejde. Ať vyber, vyber, kámo. Takže teď je čas výběru, takže holky, byli jste fakt perfektní, top. Bohužel 18 je na mě moc málo, takže ale jako to, upřímně, já bych bral další 18, omlám se, jo. I když ty ve, ne, možná ne, omlám se pro všechny tady ty právní věci, to bude jenom vtip, že jo. Ale jako kdyby mi bylo 18, tak samozřejmě, že ano. Tak jo, v pohodě, tak jo, měj se hezky. Gratuluju, hej, to se je. Ale sedíte k sobě. Dobrý, toho jsem se bála. Já si to řekl, že se chci nahodit, a no, tak jsme to my. Hej, jak jsme to zvládli? Jo, v pohodě, ještě teď se jo. Klepu, ale jinak jsem... Já jsem, jinak jsem ale já vlastně ne, já jsem úplně v klidu. Hele, tak jak bys to popsal, je to dobrý? Jako je bylo to dobrý, je to hej, bylo to v pohodě, jo, že jo? Hej, já jsem taky z toho úplně hotový. Hej, jako ale jsem rád, hej, pojďme se tak jako poskočit. Jo. Jo. No, zeptej se jí, jestli s tebou půjde na rande. No, ale třeba na rande by si šla se mnou. Co mám říct? Zaučíš, co chci slyšet lidi. Co chtějí slyšet lidi? Jo, nevím, co chci slyšet ty. Kdybych to byl třeba na ulici a potkal bych tě, tak řekl bych... A co bys jí mě potkal? Čau, hele, jdu se mnou na rande. Ne, řekl bych ti, hele, čau, vypadá dobře, tak... A bys říkal, čau, hele, dík, tak jako ne, jako, tak jde. Tak jde? A ty vole, dobrý, jako... To bych neřekla, ne. Já tě hlavně jako moc neznám. Jo, tak se to neznám. A teď se neznají oba. Chceme slyšet, ano, ne, podle prostě vzhledu. Nebo nebyla to ta, co... Ta říká o tom vzhledu, že to nehraje takovou roli. Jako podle vzhledu, že jakoby, když někoho potkáš, tak tě první napadne. Jo, chtěl bych s ním být. Ne, nechtěl bych s ním být. To napadne i holky, ne, to mi neříkejte. No tak jako nejde se, ježiši Maria. Kdyby se s kým z nás by šla na rande? Zeptej se, s kým z nás tří by šla. Dobře, kdybychom si měli vybrat Lišáka, mě a Angela, to je ten velký a tam ten menší. Tak s kým bys si vybral na rande jít? Ježiši, co to je za otázky, musím odpovídat? Ano. Musíš. Jelikož s kulturistou jsem chodila, tak, tak ne. Angela, promiň. Bohužel, takhle to je, no. Proč to nejde s tím, s kulturistou, ano. Tak si zkus žít s Angelem třeba 2 měsíce. Ty jsi s ní žil, nebo co? No, to bych taky nechtěl. Taky bych nechtěl. Ne, tak jako, hele, začínala mu příprava a bylo to divoký. To jsi to ty? Jo, nebo ne? Já ji neznám, vole. Ne, tak to byl on. Keca, keca. Takže... Fakt? Keca. Jo, je labilní? Jsou labilní? Ne, ne, ne. No, jako takhle. Jsou, nebudu no. Říkat je. Tak oni, ona ta dieta a tyhle věci není sranda. Já to znám, a to každý sportovec má takový. Ale furt neodpověděla. Když budeš tí, tak budu. No tak s kým bys šla na to rande? No musíš odpovědět, musíme to, aby člověk pak mohl nechat propustit. Ale já nechci nikoho urazit. To nejako, ty vole, my je tady, urážka. My je tady urážíme všechny. To neurazíš, o tom to tak je tady. Tak já budu s váma všema. Okay. Hele, jako dobrý, jako uměla to zaobalit a vyhrála tuhle soutěž, takže prostě... Os. A tohle je taková... Nejvíc sexy asi. To mě nepřijde. Fakt, to tam taky ne. Kubo, nesouhlasím, omlouvám se. Dobře, cítila jsem se nervózně a je to nakonec fajn. Akorát ta kamera mě děsí. Jako mezi mnou a Vláďo? Viděla jsem ho teď 5 minut, takže si myslím, že nemyslím. Myslím si, že třeba spolu můžeme jít. Je sympatický dost, vtipnej, směje se, to je fajn. Asi jo. Kama, já vůbec, já jsem vám. Ano, dala. Šanci na rande. A to vlastně taký, tak jsem byl, to se stříhat. To je zbytečné. Já jsem chtěl jít rande. Ne, jenom děkuju za výběr. Taša? Ty vole, myslím, že to je dobře, ne? Jako tak... Ty vole, ale kluci, jako tohle já fakt nedám, nemůžu takhle oblížovat holkám, ty vole, fakt jsem se cítil úplně hrozně. Fakt doma přijdu doma, namrdám se i hned, instantně se položím do vodky, ty vole. Tak jedem. Cítím se trošku, no. Zle.
Ale tak prostě to je hra, ty vole, jako, že prostě, holky já nevím, věděli ty holky vůbec do čeho jdou, věděli to. Dostal zaplacené, jestli tak pojď. Teď tam jedna šance, ji nemohu pojít do očí. Udělal jsem, čau. Jako fakt to, ale dobrý, jako snad to nebylo nějak hrozný, nebylo to nějak ponižující, podle mě, doufám pro ně. Oni byli všechny hrozně pěkný, takže no, to je dobrý, jakože každá by si zasloužila prostě aspoň hoďku čilu. Jako pokecat, jo, ne jako chillu takhle, ale prostě normálně pokec a jako výběr normálně v pohodě, tak jako měla to nějak prodat, takže za mě v klidu. Tyhle to, já moc takhle jako z těch videí jako takhle to nevím asi, nevím, těžko říct, musel bych mít nějaký rozpoložení, že mě to rande má jako hodně těch fází, takže tak. Kámo, podle toho, když jí viděl, ano ne, to je jednoduchý, ne, však proč se nikdo neodpojí na rovinu? Říct, možná ano, možná ne. Tohle je všechno pro tohle video, já vám děkuji za zhlédnutí, mějte se pěkně, zatím čau!